Dobrý den, vítejte zde v PVA Expo Praha, kde již za pár týdnů proběhnou veletrhy pro děti, pro malé, větší, ale i ty úplně nejmenší děti, veletrhy for toys, for babies a for games. A já zde již mezi námi vítám ředitelku obchodního týmu, paní magistru Alenu Vrátnou. Dobrý den. Dobrý den. Aleno, kdy se můžeme na veletrhy těšit? Kdy proběhnou? Proběhnou od čtvrtka 6. do neděle 10. října právě zde v areálu PVA Expo. A na co se můžeme těšit? Na co se návštěvníci letos mohou vůbec těšit během veletrhu? Tak na veletrhu for toys to budou tradičně žračky, různé hry, potřeby pro děti, různé sportovní potřeby. Na veletrhu for babies to potom budou plenky, plenkové kalhotky, kočárky, ale i oblečení pro malé i větší děti. A na veletrhu for games návštěvníci určitě seženou herní konzole, počítačové hry, třeba různé sběratelské figurky a podobně. Takže záběr je opravdu široký a každý si najde to své. Určitě. A jaké novinky chystáte letos pro návštěvníky veletrhu? Tak novinky se týkají zejména doprovodného programu. V letošním roce to bude možná již trošku tradiční skákací městečko, ale v novém pojetí spolupracujeme s duhovým parkem, takže skákací městečko bude přizpůsobeno i starším dětem. Nebudou to jen skákací hrady právě pro nejmenší, ale mohou návštěvníci třeba navštívit i nafukovací armizónu. Na veletrhu for toys to potom dál bude ještě vyhlášení soutěže finále Brilli Face, které vyhlásí youtuberka Falenka, takže holčičky se mají určitě na co těšit. Potom veletrh for babies, ten přináší zajímavou novinku pro maminky a jejich děti, které neví, jak se zbavit dudlíku, byť by rády chtěli. Máme tady strom dudlíkovník se skřítkem dudlíkářem, kterému mohou právě ty děti ten svůj dudlík odevzdát a výměnou za něj dostanou potom certifikát, že jsou dudlíkovým kmotrem nebo dudlíkovou kmotřičkou a ten dudlík jako poputuje právě těm malým dětem, které ho ještě potřebují. A na veletrhu for games to potom bude fun arena, kde si mohou návštěvníci zkusit třeba paintball nebo airsoft a již tradičně replay fun day sobotní, ale každopádně Bětka z replaye tady bude na veletrhu po celou dobu i se svými hosty. To je skvělé. Takže opravdu zveme všechny děti, zveme všechny rodiče zde k nám do PVA Expo Praha, kdy od 6. do 9. října proběhnou veletrhy pro všechny malé, velké, ale i ty největší děti.